Vítejte. Záhadná zející díra uprostřed pouště děsí místní obyvatele už po staletí. Nikomu se nikdy nepodařilo dostat se až na samotné dno, tedy aspoň neživému. V tomto videu uvidíte, co objevili speleologové, kteří se nebáli sestoupit na dno pekelné studny, stejně jako v dalších, nesmírně hlubokých dírách v zemi. Název této prohlubně v Jemenu je Barhut. Toto slovo pochází ze starobylého, dávno zaniklého jazyka Himyaritů a znamená džinové. Dá se přeložit také jako duchové, protože džin je mýtický, zlý nebo dobrý duch. Studna je stará miliony let, takže legendy o ní mohly kolovat dávno před vznikem islámu. Posvátná historie muslimů říká, že prorok Mohamed označil Barhut za nejhorší zdroj vody na zemi, a to proto, že jej obývají džinové spolu s dušemi nevěřících. A Alí, prorokův bratranec, předpověděl, že jednoho dne odtud všechny tyto duše výjdou, což bude znamenat poslední den pro lidstvo. Následně se do tohoto popisu přidalo mnoho dalších souvisejících historek. Jistý vládce se rozhodl ukryt své poklady v Barhutu a pak byl vcucnut do této díry. Jakýsi pocestný se rozhodl napít z této snudny, což mělo fatální následky. Zápach, který odtud vychází, je děsivý. Pověrčiví lidé se proto báli slovo Barhut jen vyslovit. A někteří se bojí dodnes. Jak řekl jeden z obyvatel Jemenu, v 21. století je stále dost krajanů přesvědčeno, že na východě země, u hranic s Ománem, se v poušti nachází vstup do pekla. Pokud jde o smrtelné následky, je to docela pravděpodobné, ale ne v tom smyslu, že by díra nikoho vcucla, ale v tom smyslu, že hloubka je 112 metrů. Přitom průměr vstupního otvoru je přibližně 30 metrů. Speleologové se pokoušeli sestoupit dolů, až donedávna se však nikomu nepodařilo dosáhnout dna. Jako prvním se to podařilo výzkumníkům z ománského průzkumného týmu. Bylo jich 10, 8 sestupovalo pomocí systému lanových zařízení a 2 dohlíželi na průběh nahoře. Byla to fascinující cesta do neznáma. Ukázalo se, že zhruba v polovině hloubky studny, na úrovni 65 metrů, je zřejmě podzemní voda. Stěnami prosakují potůčky a stékají dolů ve vodopádech. Na dně to vypadá jako přívalový déšť, takže místo pekelného horka je tu sichravé vlhko. Co se týče zápachu, ten pochází z rozkládajících se zvířecích těl. Čas od času se tam dostanou ptáci a další volně žijící zvířata. Zřejmě není snadné se z takové hloubky dostat. A zde jsou sultánovy poklady. Tyto zaoblené kamínky se nazývají jeskyní perly. Nemůžeme říci, že by se jednalo o drahokamy, ale vypadají velmi efektně. Jsou výsledkem dlouhotrvajícího monotónního kapání vody na stejné místo po mnoho staletí. A mezi tím vším se plazí hadi. Zlověst ale v těchto končinách běžní. Poznání tak opět vrhlo světlo do zpátečnického tmářství. Zbývá objasnit pouze jednu otázku. Není-li to brána do podsvětí, ani příbytek démonů a vězení pro duše hříšníků, co to je z hlediska geologie? Jak přesně tato dokonale vertikální dutina vznikla? Diskutuje se o několika verzích. Podle jedné z nich je to jícen podzemní sopky. Podle jiné něco jako slavné jamalské krátery. Ale geolog a speleolog, doktor fyzikálních a matematických věd Alexej Šelepin vysvětlil, že ve skutečnosti je vše mnohem jednodušší. Jde skutečně o studnu. Vědec uvedl, že podobné studny se vyskytují po celém světě, přičemž jedním z typických příkladů je jeskyně Monastyr Čokrak na Krymu. Název se překládá jako klášterní pramen. Tato studna má úplně stejný krasový původ a téměř stejnou hloubku jako Barhut, 110 metrů. Jeskyně je speleologům známa od 19. století a v letech 1960 až 70 ji podrobně zkoumala ukrajinská krasová expedice. Jeskyně je poměrně členitá, zejména její vstupní studna. Je však také velmi krásná. Staré i nové části jeskyně působí velkolepým dojmem.
Pro speleologii má velký význam jak z hlediska estetického, tak sportovního. Jsou zde vyhlídky na další průzkumy. Byla objevena nová větev jeskyně, která směřuje k sousednímu dolu Castere. Existují však i další, doposud neprobádané větve, vedoucí opačným směrem. Nedávno byla úspěšně objevena pomocí biolokalizace. V blízkosti objevené duté anomálie se nachází mnoho neobjevených jeskyní. Speleolog zdůraznil, že v žádném případě to není konečná hranice. Tyto jeskyně mohou být až 400 metrů dlouhé. Například nejpůsobivější závrt na světě se nachází v Číně, poblíž města Chongqing. Název tohoto propadliště je Nebeská jáma. Je to 530 metrů široká a úctyhodných 660 metrů hluboká díra. Vědci tvrdí, že hloubka nebeské jámy může klidně ještě narůst. A to díky podzemní řece, která protéká jeskyní. Její vody erodovaly místní horniny, které jsou převážně vápencové. V budoucnu může řeka pokračovat v erozi vápence a prohlubovat už tak působivý útvar. Nebeská jáma se skládá ze dvou přibližně stejných částí. V části, kam proniká sluneční světlo, se vytvořil vlastní ekosystém s více než 12 druhy různých rostlin. Prolákliná láká nejen biology, ale i turisty. Zvláště krásná je v období dešťů, kdy po stěnách stékají proudy vody a vytvářejí nádherné vodopády. A toto je jeskyně Sotano del Barro v Mexiku. Název této 450 metrů hluboké jeskyně, která se nachází v pohoří Sierra Gorda, nezní romanticky – hliněný sklep. Unikátní je svou polohou přímo uprostřed hory. Zdá se, že do ní narazil obrovský meteorit a vytvořil dutinu. Ve skutečnosti jeskyně vytvořily tektonické pohyby desek před asi 1,5 milionem let. A zde je další zajímavé místo. Tepuis jsou specifické stolové hory ve Venezuele, pozůstatky náhorní plošiny, izolované od zbytku světa na jejich úpatí. Na jejich plochých vrcholcích se skrývá zvláštní svět s endemickými druhy rostlin a živočichů, které se po tisíce let vyvíjely vlastním způsobem. Kromě této okolnosti jsou na vrcholu zajímavé také četné závrty, z nichž největší se nachází ve venezuelském státě Bolívar. Vznikly zhroucením kleneb podzimních říčních tunelů, které horou doslova prostupují. Největší ze čtyř propadů na Sarisariname, Sima Humboldt a Sima Martel se nacházejí ve vzdálenosti 700 metrů od sebe a zasahují až do hloubky 300 až 500 metrů. Jejich dna žijí vlastním životem, dokonce i včetně velkých stromů, a tento život byl izolován jak od vrcholu náhorní plošiny, tak od země. Jedinečný mikrokosmos, věc sama o sobě, objevená teprve v 60. letech 20. století. Krasové prolákliny mohou vznikat i nečekaně. Například v roce 2015 se v blízkosti palačinkárny v Mississippi vytvořila díra, do které během okamžiku spadlo 12 aut. Naštěstí v žádném z nich nebyli lidé, ale dovedete si představit rozpoložení majitelů aut, kteří po snídani vyšli z kavárny a našli svá auta na dně 10-metrové propasti, jak se ukázalo, za nehodu mohli lidé. Majitelé kavárny vybudovali parkoviště nad starým odvodňovacím příkopem a naivně si mysleli, že voda si asfaltem cestu neprorazí. A toto je Šatkovský okres v Nižně Novgorodské oblasti, kde se na poli vytvořila propadlina o průměru více než 30 metrů a hloubce přes 50 metrů. Jedná se o důsledek vymývání horniny v hloubce. Zemina se propadla do obrovské podzemní dutiny o objemu asi 40 000 metrů krychlových. Takové díry v půdě nejsou v regionu neobvyklé. U obce Boldirevo se nachází propadlina o průměru více než 100 metrů, v obci Buturlino o průměru 60. Podobné prohlubně se nachází i na dně moře. Například uprostřed zálivu Vuliagmeni se nachází podmořská jeskyně, kterou mnozí Aténané znají jako Ďáblovu modrou jámu. Díra v mořském dně o průměru 3 metry a hloubce 11 metrů se nachází poblíž druhého zálivu, kde končí skalnaté a začíná písčité dno.
Poloha studny je označena červenou bojkou ukotvenou poblíž vstupu do podmořské prohlubně. Zábrany na konci studny brání potápěčům ve vstupu do podvodní jeskyně, která na studnu navazuje, ale tak či onak je toto místo nechvalně proslulé. V polovině 70. let se dva američtí důstojníci, kteří sloužili na tehdejší základně v Aténách, pokusili prozkoumat podmořskou jeskyni. Zmizeli. Navzdory úsilí amerických a řeckých záchranářů se jejich těla nepodařilo nalézt. Oba byli prohlášeni za nezvěstné. Teprve v roce 82, kdy speleologové zkoumali tunel dostatečně dlouho, našli kostry amerických potapěčů a předali je americkému velvyslanectví. Příčinou smrti byl silný proud vody, který potapěče doslova zatlačil do puklin na dně a nedovolil jim vrátit se zpět, dřív než jim dojde kyslík. Síť podzemních jeskyní, z nichž jeden vchod se nachází v Ďáblově modré jámě, je dosud neprozkoumaná a údajně vede k jezeru Vuliakmeny, vzdálenému 100 metrů od mořského břehu, což je přírodní jezero se slanou vodou s léčivými účinky. Nejpůsobivější proláklinou v zemi je však propadlina Darvaza v Turkmenistánu, kterou místní obyvatelé přezdívají brána do pekla. Zvenčí skutečně vypadá zlověstně. Na počátku 70. let 20. století sovětští geologové, kteří hledali plyn u vesnice Darvaza, nejprve objevili podzemní dutinu, do které se propadlo veškeré jejich vybavení. Kromě jeskyně se tam však nacházel plyn, který začal aktivně prosakovat do okolí. Geologové chtěli zachránit lidi a jejich dobytek před možnou otravou produkty těchto zemních emisí. Proto plyn zapálili a očekávali, že rychle vyhoří. Rozsah ložiska však předčili jejich očekávání. Kráter Darvaza stále hoří a stal se oblíbeným cílem turistů toužících po extrémních zážitcích. První reakcí lidí při pohledu na ní je úzkost. Jakýsi podvědomý pocit neklidu. Okamžitě je jasné, proč se tomuto místu říká brána do pekla. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud vás video zaujalo, dejte like, pište komentáře a brzy opět na viděnou.